Karel Jaromír Erben Lipka. Seděl večer Váňuša s dědečkem, ptal se dědečka. Proč pak medvědí tlapy jsou podobny našim rukám a nohám? Odpověděl mu dědeček. Poslechni, Váňušo, co jsem slýchal od starších lidí, to ti povím. Starší lidé vyprávěli, byli medvědi lidé stejně jako my, pravoslavní křesťané. V jedné vesnici žil jednou chalupník. Domeček měl špatňoučky, koníčka neměl, okravičce ani zdání, dříví neměl. Zima přišla a v netopené chalupě chladno. Chalupník vzal sekiru a hajdy do lesa. I padl mu do očí začarovaný strom, lipka. Udeří do něj sekerou a začne sekat a Lipka k němu praví lidským hlasem. Co chceš, všechno ti dám. Bohatství-li nemáš, ženy-li nemáš, všechno ti dám. Sedlák pak pravil. A dobře, kdyby ty matičko mě udělala bohatším než všichni sedláci. Takhle ani krávy nemám, ani koníka, i domeček chatrný. Lipka řekla, jdi jen domů, Všechno budeš míti. Sedlák jde. Dům má nový, plot má zbřeven. Koně jsou takové, že letět chtějí, až píchar pln obilí. Chalupníkovi scházelo ještě, že ženu měl nehezkou. Co dělat? No, půjdu k matičce Lipce. Vzal sekiru a šel do lesa. Přijde do lesa k Lipce a udeří ji sekirou. Co chceš? Matičko Lipko. Lidi mají ženy jako ženy a já mám takovou nehezkou. Udělej mi službu, dej mi hezkou ženu. Lipka řekla: Jdi domů. Chalupník jde, žena ho vítá taková hezká, krefa mléko. I plný komory vším majetkem. I žije chalupník s mladou ženou a myslí si. Dobře nám žiti bohatými a přece jsme pod vládou. nemohl bych taky být sám náčelníkem? Pomyslil s ženou. Šel opět k začarované Lipce, přijde do lesa, udeří ji se kyrou. Lipka se ptá, čeho ti sedláčku třeba? A co, matičko Lipko, dobře nám je bohatým a přece jsme pod vládou. Nelze-li, abych sám byl starostou? Dobře, jdi domů, všechno budeš mít. Nepřišel chalupník ještě ani domů a k chalupníku přišel list. Ať je chalupník starostou. Přivykl chalupník žiti jako starosta a myslí si. Dobře býti starostou a přece jsem pod vládou pánovou. Nemohli bych sám býti pánem. Pomyslili s ženou. Poradili se a šel zase k stromu Lipce. Přijde a udeří se kyrou. Strom se ptá. Čeho ti třeba? Díky ti, matičko, za všechno. A abych nemusel před pánem Čapku smekati, nemohl bych sám pánem býti? Co s tebou dělat? Jdi domů, budeš vše míti. Chalupník ještě nedošel domů a už přišel guvernátor, přinesl od krále list. Ať je šlechtice. Dobře býti šlechticem? začal pitky a bankety dávati. Dobře býti šlechticem a přece nemám hodnosti. Nelzeli býti úředníkem? Pomyslili, uvážili, šel klipce, lipce, udeří se kirou. Čeho ti sedláčku třeba? Za všechno ti, matičko, děkuji. A nelze-li mi býti úředníkem? Nu, jdi domů. Nedošel ještě domů a už přijde královský list. Obdařen hodnostmi. Dobře býti úředníkem a přece jsem pod mocí guvernátora. Nelze-li samotnému mě býti guvernátorem? Uvážil s ženou. Šel do lesa k začarovanému stromu Lipce. Přijde k Lipce, udeří ji sekyrou a ona praví. Čeho ti sedláčku třeba? S čím jsi nespokojen? Díky ti, matičko, za všechno. Nelze-li mě samému býti guvernátorem a míti bohatou dědinu? Těžko to udělat ti, ale co si s tebou počnu? No, jdi domů. Nepřišel ještě chalupník ani domů a už přišel list. Ať je chalupní guvernátorem a ať je obdařen dědinou. Přivykl chalupník žíti jako guvernátor, jako by od narození nebyl sedlákem. Dobře mě býti guvernátorem a přece jsem pod královou vládou, pomyslil, šel do lesa k začarovanému stromu Lipce. Přijde, udeří je sekirou, stromek šeptá. Čeho ti třeba? Všechno dobré, děkuji ti za všechno. Ale nemohl bych být sám králem? Lipka začne ho přemlouvat Nerozumný oč ty prosíš. Pomyslí si, co jsi byl a čím se stal. Z chalupníka stal si se vynikajícím a všechno a car je bohem vyvolen. Lipka ho přemlouvá všelijak, aby víc neprosil, Sice že všechno ztratí, chalupník si nedal říci, naléhal, aby ho udělala carem. A Lipka mu řekla, toto nelze učiniti a nebude toho i poslední ztratíš. A chalupník stále naléhal a Lipka praví, buď tedy medvědem a žena medvědicí a stal se z něho medvěd a z ní medvědice. A tak vznikly medvědi. A vnouček se ptá. Dědoušku, je-li to pravda? To je ovšem bajka, co nemožno toho si nepřej. Málem buď spokojen. Mnohého se ti zachce, poslední ztratíš.